Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnes, tedy v pondělí, je tady pravidelný pořad Nad dopisy posluchačů s interakcí. A já vás tady vítám všechny, kteří jste si v tomto krásném letním počasí, i když mám 11. září, udělali čas na Svobodné rádio. Za minulý týden a do dnešního dne se udělo zase několik docela důležitých událostí, o kterých bych si rád s vámi popovídal. Za prvé tedy jsem se dočetl, že se připravuje největší vojenské cvičení NATO za účasti 35 států, nebo 32, abych byl přesný, 32 států, za účasti 41 tisíc, přes 41 tisíc vojáků, spousty lodí a letadel a tanků, největší vojenské manévry, tedy cvičení od konce studené války. Téma tohoto cvičení NATO je obrana před agresivním útokem Ruské federace. Bude probíhat zaprvé na moři ve státech pobaltských zemí, Polsku a Německu. Podle mého názoru je to jenom další harašení zbraněmi, protože je celkem logické, že obdobné cvičení bude muset udělat i ruská strana. A mně to připomíná právě onu studenou válku a postup prezidenta Ronalda Reagana, který tehdy na radu svých poradců a především Henry Kissingera, který jej i do dneska přes 90 let a pořád mu to dobře myslí, tak ten mu radil, aby tehdy Sovětský svaz uzbrojil. Samozřejmě těch států podporujících Spojené státy bylo mnohem víc, než byl ten takzvaný socialistický blok. To znamená, že jestliže se chtěli vyrovnat, takže jim to poškodilo ekonomiku. A výsledkem bylo, že se rozpadl Sovětský svaz a velmi tedy oslabil tu jednu část, východní část světa, Evropy především, a skončila bipolarita zeměkoule, která v podstatě zaručovala bezpečnost. Bylo to unipolární, kdy ovládly Spojené státy v podstatě všechno. No a v současné době se jim díky BRICSu, do kterého se mimo jiné hlásí už na 40 států světa, a já jsem si také přečetl, že pokud by se BRICS o ně rozšířil, tak to bude obsahovat tento spolek 74% světové populace. Ty státy, které se tam hlásí, by obsáhly, pokud by tam byli přijati všichni, 74% světové populace. Tak je, a je to všechno založené na rovnosti, ten BRICS na rovnosti národních měnách, které by se zachovaly, a na klasickém normálním obchodování, obchodních stycích bez jakýchkoliv sankcí. Dále jsem si přečetl dneska, jak jsou anglosaští politici a novináři, tedy poplatní, protože spousta novinářů ve Spojených státech, ale i v těch západních státech píše pravdu, jsou samozřejmě diskriminováni, všelijak pomlouváni, ale dočetl jsem se, jak je velké zklamání mezi především ve Spojených státech a jejich deep state postojem Indie, která se evidentně odvrací od Spojených států a Anglie, tedy od anglosasů, a přiklání se právě k těm státům tom BRICSu, protože Indie je od počátku jejich členem. Bylo to vidět i tím, že odmítla Indie nabídku Spojených států na prodej jejich F-35 s tím,
že si už udělali objednávku na ty nejmodernější ruské SUčka. Já teďka nevím, 155 myslím. Takže Američani jsou z toho v podstatě hrozně rozčarovaní. Navíc si musíme uvědomit, že v Indii nemají rádi Angličany, ty, kteří je hrozně dlouho okupovali, vydírali, vodírali, takže se přiklánějí na tu druhou stranu. No a z toho jsou západní politici velmi, velmi rozčarovaní. Ale vrátím se ještě k tomu cvičení. Samozřejmě, že do tohoto cvičení budou zapojena i české jednotky nějaké. Sice nevím, co tam budou dělat, ale budou tam prý zapojené a bude se to tam cvičit. V podstatě já to jsem to četl asi tak, že to je obrana proti agresi Ruské federace. Já jsem nikdy nečetl o tom, ani na zahraničních webech, že by se Rusko snažilo zaútočit někam do Evropy, protože co by tady dělali? Například tady ve východní Evropě jsme v rozkradený chudý a ta Ukrajina je na tom ještě hůře, takže nevím, no nicméně to je současná rétorika. A mě by zase zajímalo, kolik bude česká účast na tomto divadelním vojenském představení a hraní si na vojáčky, kolik nás to bude stát. Protože co si budeme namlouvat, já jsem přesvědčen, že pokud by došlo k otevřenému střetu mezi státy NATO a Evropské unie, a to jsou prakticky všechny státy Evropské unie, jsou NATO, s Ruskou federací, no tak by to pro nás znamenalo jediné, byla by to likvidace Evropy. Se všemi lidmi samozřejmě. Takže právě proto se na to dívám jaksi skepticky a jsem přesvědčen o tom, že to je jenom haražení zbraněmi a aby se předvedli generálové, jak jsou připraveni. Další věc, která mě velmi zaujala, tak to bylo měkké přistání indické měsíční sondy. Určitě, jestli to sledujete, vážení posluchači, tak Rusům se nepodařilo právě toto přistání, trefili v měsíc a ono to tam přistálo tvrdě, že se to rozbilo, ta sonda. Podařilo se to samozřejmě Číňanům, podařilo se to teďka Indům a navíc Číňanům se podařily přelety okolo celého měsíce už před časem. A když si vzpomínám jenom na tehdy, na ty zprávy, které tam uváděla, to jejich čínská vesmírná organizace, ten úřad, tak protože to uváděli v angličtině, tak tam se psalo, že jedna věta, která mě utkla v paměti, po celém oblasti velmi přesně zmapovaného povrchu měsíce se nenašla jediná známka lidské přítomnosti. Já si myslím, že toto vyjádření čínských kosmických vědců stojí za to, abychom si uvědomili, co to bylo tehdy za šaškárnu. Tak, to je jedna věc. Další věc. 16. září bude opět velkou demonstraci pořádat pan Reichl na Václavském náměstí. A znova opakuji, já se vůbec nestotožňuji s názorem prvního místopředsedy strany pro Petra Vacka ani s názory pana Jindřicha Reichla na tom, že v současné době musíme zůstat členy a příslušníky NATO a Evropské unie a že hlavní věc je, abychom svrhli vládu. Já se s těmito názory nestotožňuji. Já jsem přesvědčen, že se musí postupovat současně, svrhnout vládu, to je bez diskuze, a když k tomu se ještě dostanu, ale jakmile nevystoupíme z těchto dvou organizací, protože podle mě jsou to zločinecké organizace, tak to bude znamenat konec České republiky. K tomu nás vede tato pětikolka. Takže na druhou stranu,
je velice nutné, aby byly masové demonstrace proti této vládě. Protože tato vláda je nejhorší vládou, co se týče práce pro Českou republiku, pro lidi, v celé své historii od 28. října 1918. Takovouto vládu, která evidentně jde proti lidem, proti zájmům republiky, tak takovouto vládu jsme neměli ani za protektorátu. V této vládě se nenašel jeden jediný ministr, jeden jediný představitel, a to jak ve vládě, tak v senátu i ve sněmovně, kromě opozice, který by měl aspoň snahu pomoci státu. Zadlužování se děje šílenou rychlostí. A jestliže pan premiér prohlásil, že ví, že se tady nevede dobře, ale že to je v pořádku, tak jenom plní rozkazy. Plní rozkazy, které má plnit. A to je na totální zničení České republiky. No a co třeba říci o panu Rakušanovi. Pan Rakušan prohlásil, teď jsem to četl dneska odpoledne, že tato vláda nikdy neřekla, že nebude zvyšovat daně. Já mám několik videí pana premiéra Fialy současného, který před volbami v roce 2021 sliboval a říkal, že na svou čest, že si na to, že to můžou lidé brát jako slib, který se splní, že se nebudou zvyšovat daně. A podívejte se na to, co znamená ten balíček, který teďka ještě nepociťujeme. Ten bude platit od 1. ledna. Ale co pociťujeme, tak teď už skončilo v energetice ono nařízení, že se nebude do ceny elektřiny promítat to zlodějské, já nevím, jak bych to nazval, ty peníze na těm fotovoltaickým baronům, jo? Těm elektrárnám, které jsou v podstatě na nic. Ty oni vyrábějí elektřinu v létě, když jí tolik není potřeba, a v zimě, když je potřeba, tak to nevyrábí nic. Ale dostávají šílené peníze. Tenkrát to prosadil Burzik, zelený Burzik, minister tenkrý životního prostředí, to na 30 let, a žádná vláda, ani Babišová, to nedokázala zrušit, tuto nestvůrnost. Takže to je jedna věc a nic neudělá. Proto je potřeba, a znova opakuji, i když s těmi tezemi pana Reichla a pana Vacka nesouhlasím, co se týče toho NATO a Evropské unie, tak se domnívám, že je potřeba, aby tento vláda viděla, jak jsou s ní lidé nespokojeni. Oni to dávají na jevo už tím, že na několika návštěvách, například v Přerově, na Moravě, na zemní živitelce a na jiných setkáních, když přišel premiér Fiala, tak tam bylo víc doprovodů těch jeho bodyguardů a policajtů, který ho hlídali, než lidí, kteří ho přišli vyvítat, a ty lidi, kteří tam přišli, tak ještě pískali. Pan premiér má jednoznačnou podporu jenom 2% lidí. Takže je potřeba, aby viděli na vlastní oči, kolik lidí s nimi nesouhlasí. Na druhou stranu jsem stejně tak přesvědčen, že sliby, které někteří dávají, když nás tam bude milion, svrhneme vládu, tak to jsou jenom snílkovské řeči. Tahle vláda, i kdyby protestovalo 8 milionů lidí, tak neodstoupí, protože to má nařízený, má to posvěcený, a tak se budou držet těch míst jako něco košile. Takže to jsou dvě věci. Je potřeba, aby se demonstrovalo co nejvíce, ale nevěřte tomu, že sebevětší demonstrace tuhle vládu schodí. Neschodí. Tahle vláda musí být poražena ve volbách. A já se obávám, že tím, že mají 108, takže to bude v příštích volbách
velmi, ale velmi složité. A další věc. Já jsem se doslechl, já jsem fandil panu a fandím panu Reichlovi v jeho snaze schodit tuto nebezpečnou a škodlivou vládu. Toto je vláda kolaborantů. Na druhou stranu jsem nechápal, asi jsem méně chápavý, když prohlásil, že chce usilovat o zvolení do Europarlamentu, aby v Europarlamentu mohl napomáhat v podstatě jako rozkladu Evropské unie, Evropské no, poslanecké sněmovny, Evropské Europarlamentu. Je to, já si neumím představit, jak by člověk v Europarlamentu mohl působit na českou politiku zvenčí. To za prvé. Za druhé, si musíme uvědomit další fakta, prosím vás. Mluvil o tom tady velmi často Ivan David. Tady u mě v rádiu. I naposledy jsem se ho na to ptal. Jestliže by byl zvolen pan Jindřich Reichl do Europarlamentu, tak tam neudělá vůbec nic. Tam to totiž všechno ovládají takzvané frakce. Jednotlivec, který se tam dostane a není členem nějaké frakce, tak je tam naprosto ztracený. Nikdo se s ním nebaví, nedostává ani moc příležitosti k tomu, aby si mohl užít svou minutu slávy u toho mikrofonu. Jenom bere ty velikánské peníze, které převyšují plat ministra v České republice. Takže obávám se, že tady ta snaha pana Reichla dostat se do Evropského parlamentu nemá s českou politikou vůbec nic společného. A můžu vám říct, že já budu proti tomu, aby lidé pana Reichla do Evropského parlamentu volili, protože tam je potřeba zvolit ty kandidáty z těch stran, které v těch frakcích jsou. A čím více bude ta která frakce, pokud to bude správná frakce, silnější, tak tím víc nasype písek do toho soukolí těm liberálním demokratům, který nás tady chtějí totálně zničit. Takže to jsou jenom takové dvě věci, které jsem chtěl říct. Další věc, která, a to je velmi potřebné, prosím pěkně, tady vám něco přečtu. Až 12 tun hmyzu měsíčně v současné době produkuje speciální farma v Jaroměřicích nad Rokytnou na Třebíčsku. Je zřejmě největší svého druhu ve střední a východní Evropě. Provoz se před nedávnem přestěhoval z menších pronajatých prostor v Popovicích do nové rozsáhlé vlastní haly přímo v Jaroměřicích. Odkaz je www.grig.cz značka / sense a bylo to na zprávách aktuálně.cz. A tam se je dobré vědět, že podle současné české legislativy vážení výrobci již mohou přidávat hmyz do všech potravin. A my musíme, pokud se nechceme tímto živit, tak musíme číst složení výrobků, samozřejmě, které budou v latině, v latinském jazyce. Takže vezměte si, prosím vás, tušku a papír a potom si to opište z našich z archívů, kde si to můžete zastavit, abyste věděli, které brouky nám do té mouky cpou rozemelou a i latinské názvy. Je to velmi důležité. Tak první řadě to je potemník moučný. Určitě si pamatujete na toho tehdy předsedu strany důchodců, který se vsadil, že když se nedostane do parlamentu, že sežere brouka, tak taky potom před televizními kamerami snět právě potemníka. Takže ten potemník moučný se tam rozemílá a latinsky se to jmenuje tenebrio molitor. Potemník moučný tenebrio molitor, protože tam nebude napsaný, že ty mouce je potemník moučký, ale právě to tenebrio molitor. Že oni tam taky do toho melou šváby a ty se latinsky jmenují platodea, blatodea, tedy já to budu hláskovat, B-L-A-T-T-O-D-E-A,
ze dvěma to blatodea. Dále se tam hodně používají cvrčci domácí. Latinský název zní Acheta domesticus, saranče stěhovavá, locusta migratoria a moučný červ Alphitobius diaperinu. Takže podívejte se, jakmile tam podobné názvy přečtete na té mouce nebo na jakýkoliv potravinách, tak nebrat. A teďka vám řeknu, proč. No, už jsem se o tom tady bavil s paní doktorkou Pekovou. Totiž každý ten brouk v sobě obsahuje chitinové složky. Je to ochranný vnější obal, takový krovky jakoby, ale i na těle je chitin. A ten chitin, když se to rozemele, tak poškozuje vnitřní orgány člověka a způsobuje, když toho je víc samozřejmě, řadu onemocnění. Například atopický dermatitis, to znamená atopický ekzém, rakovinu, lupus, to znamená lupénku. Hmyz je rezervoárem, prosím pěkně se tam uvádí, parazitické a patogenní flóry, která infikuje lidské orgány. Zbavit se těchto parazitů z těla bude nemožné. Také tam je další věc, a to je v jiných potravinách, a to je to červené barvivo. Jmenuje se to E120 karmín. A je to směs kešerů všelijakých. A jsou to brouci taky. Je to. Dále je tam E904 šelak. To je odpadní produkt červů. Oni totiž ty červy melou i z jejich výměšky. Nechci být sprostý. A to všechno potom my jejíme. Při nákupu výrobků si musíte přečíst obsah. Hmyz se nyní přidává do cukrovinek, pečiva, těstovin a nápojů taky. Navíc v hmyzích moukách jsou také antibiotika, která je nutno používat při pěstování kvant, tedy velkého množství hmyzu pohromadě. A jsou tam právě rozemlety, jak jsem říkal, výkaly, strašlivého množství výkalů toho hmyzu. Tak si na to dávejte velký pozor, protože je to opravdu velmi, velmi nebezpečné. A mám tady ještě jedno upozornění. Všichni víme, jak velmi nebezpečné je LGBT, Q a jak to teďka varujou. A teď mi požádali naši stálí hosté, biskupové byzantského patriarchátu, abych tady přečetl anatému na účastníky setkání synodální LGBTQ cesty ve Vatikánu, která se koná od 4. do 29. října 2023. Dne 4. října 2023 má začít celosvětové setkání takzvané synodální cesty. Dodnes jsou její pravé záměry skrývány. Ve skutečnosti sleduje duchovní i zevnější sebevraždu katolické církve přímo v její podstatě. Kontinentální setkání, která probíhala od ledna do března 2023, k této sebevraždě církve cílevědomě připravovala podmínky. V lednu se Bergoglio pro světová média vyjádřil, že biskupové musí projít procesem konverze, aby přivítali lidi LGBTQ v církvi. Je naprosto jasné, že na synodě jde právě o prosazení ideologie a nečistých duchů LGBTQ. Ježíš tyto démony vyháněl, ale Bergogliova sekta je vítá v církvi. Jde o proces likvidace božích přikázání i cesty spásy a to je podlá zrada Ježíše Krista. Takže na synodě, já to zkrátím, mimo jiné půjde o církevní legalizaci absurdní psychopatické synodální cesty Německa a Belgie. Na říjnové setkání byli z USA jmenováni tito delegáti. Kardinál Timothy Dolan, biskup Daniel Flores, biskup Kevin Rhodes a arcibiskup Timothy Broglio.
František sám na synodu určil i s hlasovacím právem stoupence anti-evangelia LBGTQ, jezuitu Martena a kardinály Kupíše a McElroye. Baron, což je další, pokrytecky utěšuje opoziční stranu, že zde prý bude velká diskuze i hlasování. Ale podle jmen pozvaných je předem jasné, že pozvaní preláti i laici jsou většinoví stoupenci LGBTQ, tedy symbolická opozice, pokud tam vůbec nějaká bude, bude překřičena a přehlasována. Tato loupežnická synoda pak vydá jako nové učení církve závazné dokumenty, které budou legalizovat amorálnost a hereze podle modelu německé a belgické cesty. V podstatě jde o organizovaný podvod a manipulaci, která se posvětí poslušností svatému otci. Nakonec se pokrytecky prohlásí ona známá slova Roma locuta causa finita. Řím promluvil, věc je ukončena. Takže, vážení přátelé, to je jenom to, co se chystá z té církve. Tady Česká republika je jeden, pokud není nejvíce ateistický stát v Evropě vůbec, tak patří k těm nejateističtějším státům na rozdíl od Slovenska, protože máme tady strašně málo věřících a po zkušenostech, které jsme tady s církvemi zažili, se ani nedivím. Já osobně se nehlásím k ateistům, protože ateista nevěří ničemu, ale já se hlásím k agnostikům. To jsou lidé, kteří nevědí, jestli něco existuje nebo neexistuje, no tak to nevěří. Takže to byla asi tato věc, kterou jsem vám chtěl říct. Tak. A teď se chci dostat k tomu, k vašim mailům a SMSkám. Dostal jsem krásnou SMSku, dlouhou SMSku od našeho posluchače Slava z Komárna, který mě nabádal, abych se přestal ve svých pořadech dohadovat o Kollerovi a Havlovi. Takže nejenom panu Slávovi, ale i ostatním, kteří mi to doporučovali, jednu věc. Není jediný pořad, který vysílá kdekoliv je, plukovník vojenské kontrarozvědky a několikanásobný spolupracovník několika odborů STB Koller, není jediné vysílání, aby nezvracel na mě a na SPD. Je to jeho úkol. Já nevím, jestli je za to placený. Už jsem tady říkal, že je na peníze a že se tady se mnou hádal o pitomých 1500. Jo? Protože si v podstatě řekl o peníze. A mě to teďka mrzí, že jsem ustoupil a že jsem s tím souhlasil. Protože to byl jediný člověk, který si řekl o peníze a těch hostí tady máme hodně. Tak. Podívejme se, proč to tak je. Použiju teď jednu sociologickou studii a jedno historickou pravdu. Podle té sociologické studie každý nový objekt, který se objeví na veřejnosti, vzbudí eminentní zájem, protože to je něco nového. Tím pádem ty staré objekty nebo subjekty, které tady působí řadu let a působí třeba velmi dobře, tak se dostávají do pozadí. A do popředí se dostávají ty nové subjekty. Už se to stalo v historii. V době Perikla byla vrcholná éra Římské republiky, Římské demokracie. Perikles vládnul řadu let a znova říkám, tehdy byly Atény na vrcholu své moci. Jenomže on se také okoukal. Už tam byl delší doba, okoukal se. A jak to dopadlo? Začali se mu házet klacky pod nohy, začal být osočován různými patricí, kteří se chtěli dostat k moci a k prachům. Takže nakonec ho vyštvali, že odešel na svůj
venkovský, na své venkovské sídlo a přestal se o politiku zajímat. Jenom pro vás, jako připomenutí, Perikles byl zakladatel demokracie. Ten začal, že vládli lidé hlasováním. A tady u toho je to přesně totéž. My tady působíme 10 let. Za 10 let jsme se ani jednou nesponevěřili vlasteneckému cítění. Ani já, ani nikdo z našich dalších. Neudělali jsme vůbec nic, ale najednou mi chodí SMSky a volají mi lidi ovlivněný právě tím plukovníkem VKR a spolupracovníkem STB Kollerem o tom, že to je vyložená lež. Při inteligenci, kterou Koller oplývá a tomu nikdo nebere, tak on ví, že to je legislativní lež, ale to je účelová lež, stejně tak jako lže o mně. Účelově lže. Takže mi volal pán do vysílání, možná si to pamatujete, že ten, kdo proti něčemu nehlasuje, ale zdrží se, že v skrytu souhlasí a v skrytu ten návrh podporuje. Je to, prosím vás, takovej nesmysl. Takovej nesmysl. Každý, a já to zopakuju, každý z našich posluchačů, který byl jednou zvolen do sebemenšího zastupitelstva, sebemenší obce a musel tím pádem hlasovat, tak ví, že když se zdržel hlasování, takže to je jenom mírná forma nesouhlasu a návrh nikdy není podpořen. Jenomže to musí Koller říkat. Buď to říká z toho, že ho drží někdo za krk, anebo za peníze. Tak, proč o tom mluvím? To patří teďka našemu příznivci Slávovi z Komárna. Jestliže on v každém svém vystoupení na nás a na mě zvrací a já budu mlčet, tak si pamatujte, že kdo mlčí, souhlasí. A já s tím jeho lžemi nesouhlasím. Protože jsou to lži, úmyslné lži. Uvědomte si, že on má za úkol zničit SPD, to je prvořadý úkol, a za druhé zničit rádio, svobodné rádio, které jediné dává SPD prostor. A proč jim dáváme prostor? Protože SPD má jediná strana nebo hnutí program, vlastenecký program, který je pro lidi v této republice, který je pro rozvoj této republiky a nikdo jiný tam není. Nikdo jiný tam není. Je proti vystoupení, nebo pro vystoupení z NATO, je pro vystoupení z Evropské unie. A největší paradox od plukovníka vojenské kontrarozvědky a několikanásobného spolupracovníka STB a udavače Kollera, že označuje mě jako NATO kapela, to je výsměch. To je výsměch. Víte, jaký je rozdíl mezi mnou a Kollerem? Zatímco on za minulého režimu byl kovaným komunistou, protože jinak by nemohl být plukovníkem vojenské kontrarozvědky, kontrášem, nenáviděným kontrášem, tak já byl vyhazovaný z práce za šíření charty. Na hodinu. Zatímco on udával lidi, jak on sám tvrdí, jenom za majetkovou trestnou činnost, já tomu nevěřím ani slovo, tak na mě byl nasazen člověk, já jsem se to dozvěděl až po 90. roce, který o mě podával hlášení. Největší tragédií bylo, že to byl můj kamarád a my jsme se často, já to netušil, často jsme se ty rodiny jako stýkali, chodili jsme spolu i na dovolený, grilovali, nebo tenkrát jsme negrilovali, opejkalo se, zkrátka jsme se kamarádili a já jsem to po celou tu dobu nevěděl. Až po 90. roce, když jsem se dostal k těm materiálům, tak jsem zjistil, že právě tenhle ten Pepik Písařík na mě donášel celou řadu let. Když se to potom otočilo a já jsem tomu blbec aktivně napomáhal, že jsem čekal, že se tady bude něco lepšího, než tady bylo za minulého režimu, proti kterému jsem bojoval, a to tak, že jsem se nechal vyhazovat z práce. Faktem je, že mě policajti třeba na různý, protože jsem chodil na ty demonstrace, dostali jsme tam pendrekem kolikrát, začalo to už v 69. roce, v 68. roce. Tak pan Koller sloužil tomu
zrůdnému režimu do roztrhání těla. A on o mně bude říkat na to kapal, přitom on byl ve dvou misích za velké peníze právě v jednotkách NATO. Je to logické? Tak. Já jsem tady jednou řekl, že se budu bránit, co mě nebudu. A teď vám řeknu proč. My jsme se rozhodovali, zdali dáme dovolání k nejvyššímu soudu, anebo ne. Nakonec jsme dostali od vás, hodně jste nám psali, hodně jste mi psali maily, hodně jste nám psali SMSky, ty, kteří mají na nás telefon, teda můj soukromý telefon, že jich je málo těch lidí, tak mi i volali, s tím, že nás podporujete. Tak jsme to teda podali. Ten dovolání nejvyššího soudu nás bude stát minimálně 150 tisíc. Minimálně. Protože se zaplatí poplatek a zaplatí se advokát. A protože na tom pracuje celá kancelář, tak to nebude nic jiné. Podívejte se, máme 11. září, kolik máme na účtě. Já všem, kteří nám posílají peníze, děkuju. My jsme se se Soňou rozhodli, že máme samozřejmě na ten soud nějaké peníze, jsme, co jste nám naposílali dřív, tak jsme ušetřili, je nerozhazujeme, jenom ty nutné výdaje. A tak jsme se ale rozhodli, že v případě to doplatíme ze svých životních úspor, tento soud. A znova opakuju, kdyby jsme nedostali od vás tu podporu, tak bychom do toho nešli. Já jsem totiž přesvědčený o jedné věci. Protože ten rozsudek, a to je další paradox, zatímco Koller, bývalý plukovník, komunista, vojenské kontrarozvědky, je beztrestný, tak já jsem odsouzen. Proč asi? Protože říkám to, co se nehodí. A proč asi říká, že lžu? No, protože mu to nařídili. Protože chtějí zničit svobodné rádio. A zničit i mě. Takže jsme se rozhodli, že to když tak doplatíme ze svého. A teďka další věc ještě. Představte si, že mě, když jsem tady měl Milana Zaděláka, tak v programu byla napsaná jako program, jako téma toho našeho povídání Válka v alternativě. Tam to je do dneška nahledatelné v programu Válka v alternativě. Ale protože se děli věci na Ukrajině, o kterých Milan Zaděláků ví, tak jsme se víc jak polovinu pořadu věnovali právě té Ukrajině. A teď si představte, že jsem dostal maila od jakésiho člověka, který se tam sice podepsal, já nebudu říkat jméno, protože nejsem jako on, Mirek se jmenoval, který mi tam napsal, tak jsem chtěl slyšet novinky z Ukrajiny a kvůli zhrzenému kapalovi se polovinu pořadu jednalo jenom o něm. Takže jestli nás tento člověk poslouchá, tak mu zkazuju, vele nevážený, pane Mirku, kdyby ten zhrzený kapal nevysílal, tak budete mít z informací prd, psáno PRD, a nedostanete žádné informace, protože by žádné takové informace v tom rádiu nezazněly. Jste schopen to vůbec pochopit, nebýt mě, tak o tom nevíte, pane Mirku, vůbec nic. A nejenom o té Ukrajině, ale i o dalších záležitostech, o kterých tady hovořím s těmi hosty. A nejvíc se mně líbí, když pan Havel, člověk bez minulosti, já se vás zeptám, ví někdo z vás, co dělal, jak se choval pan Jiří Havel předtím, než se objevil jako deus ex machina na té demonstraci 3. září nebo ještě snad dřív s panem Vrábelem? Jinak já nebudu hodnotit pana Havla, můžete si to poslechnout z člověka, který byl s ním ve styku, pan Ladislav Vrábel o tom mluvil a je to v archivu. Ale já se ptám, když mu tak věříte někteří z vás, víte, co dělal? Ví se o tom vůbec? O mně se ví všechno, protože jsem to přiznal. Proč se nezeptáte na minulost člověka, který se objevil, jak říkám, z ničeho nic? Ptejte se ho. Tak, to bylo tohle, co jsem chtěl ještě říct. No a
Teď se podívám na vaše SMSky a jinak můžete i teď, to je všechno, co jsem chtěl říct. Jenom ještě prosím vás jednu věc. Děkujeme všem, samozřejmě, kteří přispíváte. Tak, protože bez toho bychom fungovat nemohli. A teď, dokud vás tady je ještě hodně před přestávkou, prosím vás, vysílám tento týden pouze do zítřka, do úterka, kdy tady budu mít bezpečnostního experta Jana Skalického, velmi skvělého člověka. Protože od středy tady máme řemeslníky a pravděpodobně se bude dělat dlouho, takže bych neměl klid na vysílání a musím se jim věnovat. Takže od úterka do konce týdne si ode mě odpočinete. A pan Mirek si může informace schánět od někoho jiného, třeba z České televize, a nebo Českého rozhlasu, nebo od paní Nory Fridrichové, od pana Moravce a tak dále. Tak ještě jsem chtěl něco, teďka jsem to spolknul, to nevadí. No, zkrátka, zítra tady bude ještě od 19 hodin pan Skalický, jak jsem říkal, a do konce týdne už mě neuslyšíte. A jestli budu pokračovat, tak v pondělí bych pokračoval zase tímto pořadem. Pokud teda se něco nestane. Tak, tému první SMSku, která mi přišla už včera, a to po tom mém pravidelném nedělním vysílání. Jste dobrý vypravěč, pane Vladimíre, rád poslouchám vaše vyprávění. Jen tak dál, píše posluchač Petr. Děkuju, pane Petře. Tak, teď mě vydržte chviličku, já si musím jít rozsvítit, protože jsem si nerozsvítil a ono už se tak rychle setmělo. Tak, už jsem si rozsvítil, abych mohl přečíst další SMSku. A můžete volat na telefon 731 720 756, ještě máme přes 10 minut. Takže další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale. Co říkáte na vojenské cvičení Rumunska, Ukrajiny a USA v době, kdy Ukrajina žádá podporu každý stát? Podle mého názoru se vojenské cvičení koná v době míru, aby se vojsko připravilo na případný vojenský útok. Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Víte, já už jsem to tady říkal o tom velkém cvičení. Ono to vypadá, že se jenom, jako to dělají gorily, když chtějí zastrašit, bouchají do prsou. A to Rumunsko, to nechápu, protože tam prej spadnul ten dron ruský, ale pak jsem se dočetl, že to dopadlo několik kilometrů před rumunské hranice a že Rumuni řekli, že jsou znepokojeni z tak velké blízkosti. Tady u nás se psalo, že to spadlo na rumunské území. Já jsem se potom dočetl, že to nebylo na rumunském území. Tak, vemu ten telefon teď. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Fiala. Pane Kapale, já vám volám hodně toho, že byste před nedávnou dobou vysvětloval ve vašem pořadu, co se týče archivace pořadu, nějaký změny, že vám lidi kradou videa na YouTube a tak podobně. Já jsem chtěl jenom říct, že v posledním rozhovoru na Bureš TV pan Bureš vás označil, že vy kradete videa jim, že se jich neptáte a dáváte to na YouTube bez jejich vědomí, tak jsem se vás chtěl jenom zeptat, jestli byste to nějak mohli. My žádná videa nedáváme, já nevím, já to nedělám, tohleto. Já, co já vím, prosím vás, tak my tady na to máme pracovníka, který to dělá. A ten tam dává jenom naše pořady. A že bychom tam dávali nějaká videa, tak to tomu já vůbec nevím. Já to... Na YouTube já jsem ve vašem YouTubeovém profilu, já jsem poslouchal jako pořady, který vysílal pan Bureš. Včera se tam objevil rozhovor s panem Staňkem a na závěr toho rozhovoru pan Bureš upozorňuje, že jim kradete videa. No a... tak to já dám do pořádku, to já jsem nevěděl. Děkuju moc. Jo, tak se omlouvám. Ano, ne, to je v pořádku, děkuju, to já jsem nevěděl, já to tam totiž vůbec nedávám. Ani to neumím, mají mi to put na to YouTube a tyhle ty věci. Jo? Takže díky za informaci, já to dám do pořádku, díky. Naschle. No, tak to jsem teda nevěděl, to, jestli nás poslouchá Petr Bureš, tak to se mu omlouvám, já to dám do pořádku. A můžu vám slíbit, že tam už žádné video k
které vysílal pan Bureš, neobjeví. A pokud se tam objeví, tak už se tady neobjevím já. Tak teď se vrátím k tomu cvičení vojenskému. Já se taky domnívám, že ta vojenská cvičení se dělají jako přípravu na válku a nechápu, že Ukrajina, která má ohromný nedostatek lidského materiálu, tedy vojáků, a dokonce prezident Zelenský požádal okolní státy, kde jsou ty kluci utečený před válkou v branném věku, aby je vraceli, tak se divím, že by měli tolik vojska, aby ještě mohli dělat nějaké cvičení. Tam na té Ukrajině se dějou strašlivé věci, je nepochopitelné, a nejhorší na tom je, že v podstatě se válčí jenom někde na východě. Já jsem viděl, dneska odpoledne jsem dostal video od našeho posluchače některého, který natočil v Kyjevě, a tam se vůbec nic neděje, tam se lidi baví, všechno, tam se vůbec nic neděje. Jo, takže ta jezdí tam naše návštěvy, byla tam naše politručka, která teďka je v Nahradě pražském, tak Pávková, tak kdyby se tam válčilo, tak by tam určitě nejela. Takže přesně tak, nevím, čím by se, že mají ještě vojáky, kteří dělali nějaké cvičení. Jo, ale fakt je ten, že horší je to cvičení, které bude tady z těch států NATO. Tak vemu další telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím rodinu Svobodného rádia a tyhle ti lidé, co volají a tohle, pane Kapale, já už k tomu vůbec nedávám žádnou váhu, protože to jsou lidé asi po čtvrtý dávce minimálně, jo, teď půl na šestou, ale to je jedno, to nechci řešit, ale pan Reichl, jo, nevěřím mu, od začátku mu tomuhle člověku nevěřím, má to v očích, když se člověk zahledí do jeho očí, tam to vidí jasně, nemusím říkat nic dál, potom tyhle ty jedovatý brouci a tohle, to je 106, 405, 406, je toho mnoho, jo. A pane Kapale, na té Ukrajině my s tím nic přeci neuděláme. My se musíme soustředit na naše lidi, ne? My musíme prostě otevírat oči Čechům, jo. Na Slovensku, podívejte se, jak to vidíte vy? Jo, teď máme prostor, máme do 8, máme ještě 5 minut čas. No, my tady nemáme čas, protože toho je tady hodně, pane Pepo. No je, no, ale tak do 8 vůbec přestávka. Mě by zajímal, pane Kapale, vážený pane Kapale, mě by zajímal váš názor, kdo na tom Slovensku bude jakoby v těch preferencích. Pokud mám informace od našich slovenských přátel, kteří tady u nás vystupují, tak tam ty preference se Robertu Ficovi a jeho smer záměrně snižují a jsou tady odhady, že mají ve skutečnosti preference 35%, tam možná i víc. Aspoň tak mi to říkal pan Petr Marček, jo, když jsme spolu hovořili po telefonu. Takže já jsem přesvědčen o tom, že pokud ještě do toho 30. do září, kdy mají být ty volby, tak ano, jestli nevyhlásej výjimečný stav a nezrušej volby, tak by to měl ty volby vyhrát Robert Fico. A právě z toho oni mají strach, proto tam je už ta válka těch policajtů. No ona i ta republika, podle mě, jako já to do toho nevidím, do toho slovenské politiky, jo, ale že by to jako bylo směr a republika. Víte, já se říkám, já to vidím, že Kotlebovci jsou jako out. Ty jsou pryč, ano. Mě, ano, ty jsou pryč, ale já jsem, ty jsou pryč. Ty jsou samozřejmě mimo hru. Ano, ano. Já se o slovenskou politiku tak dokonale taky nezajímám, ale vycházím z toho, no, co říkal pan Marček, který tvrdí, že strana Republika jsou fašisti. To řekl pan Maršek. Ano.
Já ano, nevím. Ano. Jenomže víte, politika je umění možného, jak říkal Machiavelli. A I nemožného, dodává Pepa ze severu. No, tak to je nesmysl, protože umění možného je potom, že se musí ty strany nějakým způsobem dohodnout, aby mohli sestavit vládu. Musí. No, ale v dnešní době, pane Kapale, ve vší úctě fungujeme přeci v nemožném. Jo, protože tohle přeci se nemohlo dít před několika lety, že ale LGBT fungujeme, a společní záchody a tak dále. Ale fungujeme jo, v naprosto normální věd, naprosto normálním režimu. Vždyť si to ty lidi zvolili. Vždyť si to zvolili. Vždyť proti tomu nějak nebojovali. No ale vždyť to je, pane Kapale, postupně stříháme metr, jak na vojně. Jo? Stříháme metr a furt ubíráme. Ale podívejte se, dneska tady prostě lidi zavírají za názor, pak jsou lidi, kteří znásilní nebo prostě zavraždí a jsou na svobodě. Jo, protože takže jsme to dopustili ve volbách. Ano, ano, ano. To je jediné. No a to je potřeba, aby si to ty lidé uvědomili. Pane Pepo, Pepo, jasně, už jsme o tom mohli koříkrát. Já vám děkuju za telefon, musím se dostat, abych tady ty dotazy zvládnu. Určitě. Všechny. Díky. Určitě. A pane Kapale, zdravím Bohdana ze Slezska. Moravy. Jasně. Ano, díky. Ze Slezka. Dobrou noc. Tak já jdu na další SMS-ku, protože jich tady hodně. Zdravím odvážného pana Kapala, v práci na YouTube poslouchám každý den vaše pořady a nechávám hrát dokonce všechny reklamy, které mají i víc než půl hodiny. Pomůže vám to Radek a Dana z Valašska? Martin Dukát tvrdí, že ano, že to pomůže. Podrazák Koller je podplukovník, Radek a Dana z Valašska. No tak podplukovník, vidíte, já jsem myslel, že byl plukovníkem, tak on na toho plukovníka nedosáh. Tak byl podplukovník. Takže se mu omlouvám, byl podplukovníkem vojenské kontrarozvědky a několikanásobným spolupracovníkem STB, podplukovník Koller. Tak jdeme dál. Poslední dotaz před přestávkou. Dobrý večer, pane Kapale. Dovolím si vás poopravit. Pan Reichl nikdy řekl, že musíme setovat v EU. Vyhledejte si jeho rozhovor u Petra Hájka na protiproudu. Pokud vyhraje příští volby i většinově SPD, bude trvat generaci, ne-li déle, než se něco v tomto bordelu změní. Mám proto pocit, že SPD vyhovuje být v opozici. V jednom pořadu to zmínil i Milan Zadělák. Jinak na demonstrace chodím ne kvůli organizátorům, ale za sebe a moji rodinu. Jinak vaše rádio poslouchám, abych se něco dozvěděl od pozvaných hostů a ne o minulosti. Pana Kollera, nekažte si život zbytečnostmi a buďte nad věcí. S pozdravem Jiří Langmajer. Takže já nevím, co řekl pane Langmajere úplně na závěr. Co řekl pan Jindřich Reichl, co řekl u pana Hájka, to nevím. Ale vím a dá se to najít u nás tady v archivu, co řekl u mě. A u mě řekl, že on v současné době neusiluje o vystoupení z Evropské unie a z NATO, protože nejdřív musíme shodit tuto vládu. Až se podaří shodit tuto vládu, pak se bude pracovat na té Evropské unii a dalších věcech třeba NATO. Takhle to tady řekl. A já jsem řekl, pane Langmajere, že s tím nesouhlasím z jednoho prostého důvodu. Právě proto, že vystoupení z Evropské unie je velmi obtížné, zna to totéž, a navíc teď, když máme tady okupační smlouvu s Amerikou, tak právě proto by se na to mělo pracovat okamžitě současně se snahou svrhnout tuto vládu. Ne nejdřív svrhnout tuto vládu a pak pracovat na tom. Ne. Současně. Právě protože to bude dlouho trvat. Bude to bolestivé, ale je to jediná možnost k záchraně této republiky. Pokud nevystoupíme z Evropské unie, a to jakýmkoliv způsobem, anebo se nenecháme vyhodit, protože vyhrožovali Maďarsku, že když tam udělali to opatření proti Mezinárodnímu měnovému fondu, takže taky může být vyloučeno. Na Češím odvářek, tak si poslušte. Takže já vím, že to bude dlouho trvat a bude to bolestivé. Ale pokud tam zůstaneme, tak do 5-6 let nebudeme existovat. To si uvědomte. To si uvědomte. A navíc, já si nedokážu představit, víte ještě jednu věc.
Víte, Tomio Okamura byl v Senátu. Byl tam sám, se tam dostal, nikdo mu nesponzoroval, dostal se do Senátu ve Zlínském kraji. A protože zjistil, že v Senátu nic nezmůže, tak se vzdal, prosím pěkně, mandátu senátora a šel do voleb do sněmovny. Já neznám jiného politika, který by tohle udělal. Neznám člověka, který říkal, že ani v Evropském parlamentu, když jsem se ho ptal, jestli nehodlají do Evropského parlamentu, on říkal, z Evropského parlamentu nemlze ovlivňovat politiku v české zemi. Tak jestliže pan Reichl chce kandidovat do Evropského parlamentu, jak chce ovlivňovat politiku v české zemi? To je to samé jako paní Nerudová, tato opravdu inteligentní dáma, která, dneska jsem si to přečetl, která napsala, že chce jít do Evropského parlamentu a že se i z Evropského parlamentu vrátí domů sestavit novou vládu. Chápete to? Taky takovej nesmysl. Kdo chce dělat politiku v České republiky? V republice měl by se dostat do sněmovny, tam se to rozhoduje. Tak vážení, už jsem přetáhl, takže si dáme do těch 4:45 přestávku a pak budeme pokračovat. Je po přestávce a já jsem tady zpátky. A jestli nás poslouchá pán, který nám volal, nebo který mě volal první hodině, koncem první hodiny vysílání do pořadu o tom, že se pan Petr Bureš zmínil, že krademe jejich videa, tak jsem udělal opatření, že to tam nebude. A zítra budu volat Petru Burešovi, protože s ním máme dobré vztahy. A můžu vám říct, že už se žádné takové video na našem kanále neobjeví. K tomu vysvětlení já tam nechodím. Já na ty YouTube a na to já vůbec nechodím, na nějaké takovéhle ty diskuze a tohleto nechodím, nečtu to, nekoukám se na to, nemám na to ani čas, ani chuť, takže moc krát děkuju za to upozornění a udělal jsem opatření, že už se to tam nebude objevovat. Teď o přestávce. Tak, jdeme na další SMSku. Dobrý večer, pane Kapal, moc děkuji za vaše vysílání. Měl bych na vás prozvu o název kapely pana Zaděláka. Děkuji, přeji dobrou noc, Milan z Brna. Pane Milane, jmenuje se to Vynález zkázy. Ta kapela se jmenuje, to rocková kapela, jmenuje se to Vynález zkázy. A když si to dáte do toho vyhledávače, tak to tam najdete. A dokonce tady Milan Zadělák, když tady posledně u mě byl, minulý týden, myslím, že ve středu, ano, ve středu, tak řekl, že tam si můžete stahovat jejich nahrávky zadarmo a hned. Takže je to Vynález zkázy. Teď je mu další telefonát. Dobrý večer. Zdravím, dobrý večer. Antonín Bozich z Kladna, dobrý den. Dobrý den. Já jenom jsem chtěl ještě kratěmoce k panu Burešovi. Já teda nevím na YouTube, jak to je, ale vždycky, když dáváte pořady jako na Svobodném rádiu jako takovém, že jo, tak vždycky předtím je hlášení, že Svobodné rádio uvádí převzatý pořad. Jo, takže zkrátka to hlášení tam je. Ne, prosím vás. To, že to je převzatý pořad, vůbec nic nevomlouvám, protože na ty pořady v podstatě stejně jako já a Svobodné rádio na své vlastní pořady má copyright, tak má copyright na své pořady i Petr Bureš a já jsem o tom nevěděl, teda abych se vám přiznal, že to je přebíraný, jo? Vůbec jsem to nevěděl, protože... Ono to je přebíraný, pardon, ono to bylo třeba minulý děli, ve večerním čase tam byl nějaký jeho rozhovor třeba s ním. No právě... Přímo na Svobodném rádiu. To je zásadní chyba, protože nemáme jeho svolení, takže jsem udělal opatření velmi zásadní, že se to tam nebude objevovat. Dobrý, já nechtěl jsem vás tím zdržovat, jenom... Ne, v pořádku, proto jsem tady. Ale že jenom jako v rámci toho vysílání, že se už takhle pár pořadů od něj právě objevilo. No jistě, já jsem to nevěděl. Kdybych to věděl, tak bych toto opatření udělal už tehdy. Nebudu vás zdržovat, děkuju. Díky moc, mějte se, naschle. Ono to je totiž tak, vážení. Tady je platný tiskový zákon, abych to vysvětlil. A lidi, kteří s námi spolupracují, tak tiskový zákon neznají. Proto se, a já tam nechodím, jak už jsem říkal, takže já to ani nevím. Já jsem v životě neviděl na našem YouTube jeden pořad. V životě jsem to neviděl, protože tam nechodím. A
podle toho smíte dávat takovéto pořady jenom se souhlasem toho vlastníka, který v podstatě ten pořad udělá. To znamená, že když tam se Petr Bureš udělá rozhovor třeba s Pepíkem Skálou a profesorem Staňkem, tak bychom měli požádat o svolení. Takže pokud jsme nepožádali, a to jsme nepožádali, protože já to nevěděl, že se to tam vůbec dává, tak je to něco jiného, ale oni na to mají právo, takže Petr Bureš měl naprostou pravdu, že jsme kradli, ti naši spolupracovníci, kteří tohleto tam dávali, tak kradli, ve skutečnosti opravdu kradli jejich pořady. A nelíbilo se nám to u našich pořadů, které si určitý člověk také nám je kradl a pak si z toho vydělával peníze a my jsme dělali to též. Proto jsem o přestávce řádil jako černá ruka v Srbsku. Tedy před první světovou válkou samozřejmě. Tak, jdeme dál. Zdravím do skvělého svobodného rádia. Předem mi dovolte poděkovat za cyklus pořadu na téma desatero s pány biskupy Metodějem a Timotejem. Rozšiřuje mi to do obzory a myslím, že nejen mě. A chtěl bych se zeptat, s tématem desatera se prolíná a v něčem i rozšiřuje téma zákony vesmíru. Dalo by se i na tohle téma udělat cyklus pořadu? Nemuselo by to nutně být s pány biskupy, ale klidně i s někým jiným. Předem děkuji za odpovědi z Moravy zdraví Stanislav. Pane Stanislave, já se vám přiznám k jedné věci. Já dělám pořady o záležitostech, o kterých vím, které znám, které mám nastudované, anebo si nastuduju. O zákonech vesmíru jsem se nikdy nezajímal, nikdy jsem na to neměl čas, ani mě to nějak neinteresovalo, takže pořad o zákonech vesmíru dělat nemůžu, protože to neznám. A neznám nic horšího, než když moderátor dělá nějaký pořad s někým o nějakém tématu, o kterém vůbec nic neví. To znamená, když já uvedu příklad, když se tady bavíme s docentem Radimem Valenčíkem o ekonomice a máme teda, já vždycky dávám předem téma, si dělám scénáře, tak když o tom něco nevím, tak si to nastuduju a studuju to pečlivě, abych teda byl ve obraze. Jo, takže je mi líto, ale ty zákony vesmíru tady u nás neuslyšíte, protože já tomu vůbec nerozumím. Proto taky dělám místo toho třeba ty cykly, jak mi tady psal pan Petr, které jsou z historie a to je zase moje parketa a snažím se být pestrý, to znamená, že tam jsou osobnosti různé, teďka momentálně o námořnících a jsou tam velice zajímavé informace, ale jak říkám, nepouštím se nikdy do témat, kterým neznám. A jenom pro vaši informovanost, já nejsem věřící, ale abych mohl dělat pořady s pány biskupy a já si myslím, že to je i z těch pořadů cítit a slyšet, tak jsem si nastudoval Bibli, abych věděl, o čem s nimi hovořit. Takže to jsem si nastudoval, ale zákony vesmíru jsou tak složitý, že by to vyžadovalo dlouhodobé studium a na to nemám už čas ani věk, takže nebudou. Tak dobrý večer, pane kapele, nenechte se otravit kolerem ani žádnými tupany a že jich je. Vaše vysílání i hosté jsou jednička. Nezařadíte prosím aktuality pana Okamory z YouTube, zmizeli, na demonstraci jdeme, volím však SPD, děkuji a přeji vše dobře, Blanka z Brna. Paní Blanko, to mi tvrdí, že oni mu to stáhli, tak že prej se tam ale nějak dostat lze, on to tady vysvětloval, jak se tam lze dostat, já už si to nepamatuju, a takže my je ani nemůžeme tam dávat do toho právě kvůli tomu, co jsme si teďka říkali. Protože ty pořady, které dělá někdo jiný, my nemáme právo podle tiskového zákona přebírat a uvádět. Něco jiného je, pokud čteme články, tam je to něco jiného. Protože jakmile jste ty články uveřejní, tak jsou věci veřejnou. A není na to copyright, na ten článek. To znamená, že ten lze se přečíst, když se uvede autor.
ale u těchto těch videí a u těchto těch autorských pořadů ten copyright existuje a podle tiskového zákona se nesmí vysílat, takže ani toho Tomia nemůžeme vysílat správně a nebudeme. Ale zase, až může se Tomia, až tady bude, tak se ho můžu zeptat, jakým způsobem se, protože on říkal, že se tam dá nějak dostat, že má nějaký jiný kanál, ale já si to nepamatuju, on mi to říkal, ale já si to nepamatuju, jak se tam dostat k tomu. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale a vážení posluchači Svobodného rádia, vás prosím z pozice občana České republiky, přijeďte v sobotu do Prahy, i když s panem Reichlem a stranou pro nesouhlasíte. Čím nás tam bude víc, tak tím bude dříve pád vlády, nebo to bude až v příštích volbách a to může být už pozdě. Předem děkuji moc za to, že si uděláte čas a do Prahy přijedete. Tomáš Vysočiny. PS. Vím, že demonstrace v sobotu nebude tak veliká, aby padla vláda, ale i od malého ohýnku schoří celý dům, ale sám se nerozhoří. Takže, pane Tomáši Vysočiny, já se k vám přidávám a řeknu ještě jednu velice důležitou informaci k tomu, co jste tady správně napsal. Tato demonstrace se nekoná na podporu jednoho člověka nebo jedné strany. On to tak uvádí, ale ti lidé, kteří tam přijedou, to berou jinak. Oni tam nejedou podporovat stranu PRO a pana Jindřicha Reichla. Oni tam jedou, a je to správné, vyjádřit svoji nevůli, nebo pojedou, svoji nevůli a nesouhlas s působením této vlády. Takže čím víc lidí tam bude, tím to bude lepší. A nejedná se o to, kdo to pořádá, protože tam se nejedná o pořadatele, jedná se o protest proti vládě. Takže samozřejmě, kdo může, tak ať tam přijede. Tak další SMS komu? Dobrý večer, nechápu, kde se stále berou lidé, kteří věří prohnanému právníku Reichlovi. Tito lidé umí velmi dobře mluvit. Také se zjevil jako Deux ex machina. Je tam cítit arogance, prohnanost, povýšenost, neupřímnost. Nepodceňujte váš šestý smysl. Kolik takových už tu bylo a jak rychle se zjevili a jakmile splnili úkol, tak se za nimi zase zavřela voda. S pozdravem Veronika. Paní Veroniko, já vám to řeknu si takhle. Já především z prohlášení pana prvního místopředsedy Petra Vacka nemám ze strany PRO dobrý pocit. Já se také domnívám a jsem o tom přesvědčen, že se tam jedná jenom o to, aby se dostali někam do placených funkcí. Nicméně znova musím říct, že ať už pořádá ty demonstrace proti vládě kdokoliv, tak je to potřeba, aby ta vláda si uvědomila, že je proti lidem a lid je proti ním. Na druhou stranu jsem toto už říkala, jsem o tom přesvědčen, že ani sebevětší demonstrace tuto vládu nepoloží, protože oni by přišli o všechny ty peníze. A já už tady říkám 30 let, že Já jsem bojoval proti minulému režimu, protože jsem ho považoval za nedemokratický, totalitní a zlý a špatný. Na druhou stranu ne všechno, co se dělo v minulém režimu, bylo špatné. Už tehdy v 90. nebo 89. roce, když jsem šéfoval občanskému fóru v Brandýse nad Labem, Staré Boleslavě a okolí, tak jsem říkal, musíme si dávat pozor na to, abychom s vaničkou nevylili i dítě. Samozřejmě jsme ho vylili. Protože kdybych tenkrát tušil, kam až se to dovede, tak bych se tak neangažoval. To vám můžu dneska odpovědně říct. Nicméně jsem už tehdy tvrdil, že poslanecký mandát Senát, který jsem od začátku jsem se Senátem nesouhlasil, od samého začátku jsem nesouhlasil s naším členstvím v NATO a opakovaně 10 let tady tvrdím, že jsme tam do toho byli zataženi bez naší vůle, protože neproběhlo žádné referendum, neproběhla žádná veřejná debata, stejně tak, jako neproběhla veřejná debata o rozdělení republiky, protože to dostali nařízený. Zkrátka divide et impera. A vemte si ještě jednu takovou maličkost.
že se rozpadlo spousta států. Sovětský svaz, ohromný, největší stát, se rozpadl. Teďka tam jsou ty satelitní státy postsovětské, které v podstatě jsou, řekl bych, velmi málo soběstačné. Rozpadla se Jugoslávie, která byla velmi, velmi dobrým státem, a dělilo se to i dále a jsou snahy třeba o to, že se chce Belgie rozdělit na Vlámy a Valony. Ale víte, co je zajímavé? Jediný stát se spojil, a to Německo. Jediný stát po 89. roce se spojil v Evropě, a to Německo. A to je nebezpečné, protože teďka jsou Němci na tom špatně, protože jejich vláda je vede taky ke krachu, tak jak to má naplánováno Evropská unie. A ještě jednu věc, musíme si uvědomit, že celá Evropská unie, a to jsou taky lidé, kteří tvrdí, Evropská unie tady je jako protivník anebo konkurent Spojených států. Prosím vás, nebýt Spojených států a jejich doporučení a jejich svolení, tak Evropská unie v tomto způsobu, jaký je, tak by ani nikdy nevznikla. Uvědomte si, že Spojené státy neustále dodneska okupují Německo, a když je někdo zvolený kancléřem, tak v první řadě musí být dopředu s Deep Statem a s administrativou Spojených států dohodnuto, že může kandidovat, že může být kancléřem, a první cesta vede vždycky do Washingtonu, kde si jde pro notičky. Takže nemyslete si, že Evropská unie vznikla jako konkurent Spojených států. Naopak. A výsledek vidíme všichni. Zatímco Evropská unie a Česká republika obzvlášť je doslova drcená těmi sankcemi, nesmyslnými sankcemi a záměrně vyvolanou válkou mezi Ruskou federací a Ukrajinou, tak z toho profitují Spojené státy. A proto to taky dělali. A proto taky povolili vzniknout Evropskou unii jako svého vazala. To si musíte uvědomit neustále. Tak teď už je mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Olga Králová, Dobroní. Já vás zdravím. Já vás taky, pane Kapale, a omlouvám se, já teda do Prahy 16. nepojedu, protože já nebudu, já vím, že lidi říkají, jedou tam kvůli vládě nebo to, ale nebudu podporovat udavače, mám na kabelce bílý zetko, nestojím o to, aby mě nějaký blbeček udal, nestojím o to, abych byla sem na té jedné demonstraci jeho a říkal, jestli je tam někdo proruskej, nebo já říkám otevřeně ano, jsem proruskej šváb, fandím od první chvíle Putinovi a Rusku a doufám, že to brzo ukončí, že vyhrajou. Takže já tohle, až bude někdo pořádat nějaký skutečný vlastenec, zúčastní se demonstrací, pojedu. Ale na Rajchlovu teda ani náhodou. Tak paní Olgo, já se vám vůbec nedivím, protože já, když jsem se dozvěděl, tak jsem se ho na to tady, když pan Rajchl u mě byl v rádiu, tak jsem se ho na to ptal, proč tam dával to trestní oznámení na ty kluky, kteří tam měli to zetko na těch. A proč říkal, že tam nesmí být Rus. A on říkal, aby to nebylo zneužité právě tím vládou a těmi policajty a já nevím, co ještě. Ale na druhou stranu, já se domnívám, že neexistuje v této zemi žádný zákon, který by mi zakazoval si dávat nějaké písmeno na svůj oblek. A nebo batožinu. Já takový zákon neznám. Takže a za prvé a za druhé, já osobně bych nikdy nikoho neudal. Bude mi pomalu 75 let a můžu říct odpovědně, že jsem nikdy nikoho v životě neudal. A nikdy bych to neudělal. Já se těm lidem divím, že zase mají novýho mesiáše. Když bylo před volbama, tak mi tam psali na Facebooku, počkejte, až Volnej zvítězí, ten vám ukáže a tohle. Teď zase mají novýho Rajchla, jo. Já se držím vlastenců, jo. Jsem věrná prostě tomu, komu věřím, Rajchlovi nevěřím ani slovo. A ještě, pane Kapale, jestli bych mohla,
Já jsem se minule nedostala na setkání Svobodného rádia, což jsem teda potom i obrečela, protože tolik jsem vyvinula to. Jestli by někdo poslouchal, tam říkal nějaký pan Hinek z Vysočiny, Hinek Skalák, nebo teď ten pán z Vysočiny, já se dopravím do Havlbrodu, do Jihlavy, nebo ke třem věžičkám k tomu, k dálnici, jo, kdyby to měl někdo prostě na trase a mohl mě někde vyzdvihnout, tak bych byla strašně moc ráda. A termín ještě se neví? Víte, my jsme ještě na tom, abych se vám přiznal, nezačali pracovat, protože máme tady problémy doma. Ano. Jo, protože my nevíme zatím, jak to tady všechno, protože my budeme mít rozbordelařený celý barák. Jo. Takže, no, to je jedno. Já jsem ráda, že to nebude. Pokud bychom to zvládli, tak bych to samozřejmě dal včas vědět a pak byste mi zavolala a nějak bychom to vyřešili, ano. Já i pan Bucký mi tenkrát dal nějaký kontakty, jo. Nic nevyšlo, prostě tolik jsem měla typů a nevyšlo. Dobronin je kde? 10 kilometrů od Jihlavy. Dobře, něco s tím paní Olgou uděláme, věřte. Děkuju moc, děkuju a moc vás zdravím. Nemáte za co? Hezký večer. I vám, naschledanou. Naschledanou. Tak o tom, pokud bychom to ještě uspořádali, tak to bude záležet na tom, jak si tady poradíme s tou rekonstrukcí. Tak, další SMS-ku tady máme. Teďka vemu SMS-ku, pak zavolejte prosím znova. Teď se mi vozal telefon, tak já vemu SMS-ku a pak vemu ten telefon, když zavoláte znova. Dobrý večer, toto léto se toho událo opravdu hodně. Například krom toho, že se z Evropy dekuje Sereš se svými neziskovkami a zároveň se ocitli v likvidaci manipulátoři, tento rádoby hledač pravdy z Kolína, co se jmenuje podobně jako ty předražené hrnce z 90. let, sice tvrdí, že nekončí a bude se věnovat jiným projektům. Ale vzhledem k tomu, že je důvěryhodný jako třeba Řeporiec, oba absolventi vyšetření, oba absolvovat vyšetření výsledkem bude mozek nenalezen. Aha, tak si myslím, že zdroj vyschnul. Chtěl vyvracet dezinformace, ale co to je? Pravdivá informace neslušující se s vládní ideologií. Co si o tom myslíte, Jiří Střebíče se ptá. Pane Jiří, já to tady tvrdím už taky delší dobu. Ten pan Zdechovský, taky strašný člověk z KDU ČSL, prohlásil, že dezinformace je opak informace, ale nevysvětlil ten rozdíl. A já to vysvětluju tak, že rozdíl mezi dezinformací a informací je 2 až 3 měsíce. Za 2 až 3 měsíce se z té původně tím vládnoucím establishmentem proklamovaná dezinformace stává pravdivou. Já jsem si na to vzpomněl nedávno, když jsem četl nějaký článek o tom, jak dezinformátoři furt vykřikují o tom, jak se tady práškuje ty chemtrails. A já jsem potom měl na telefonu nějaké video mi poslali, já to neumím to předat z toho telefonu do počítače a neumím to uložit, jo, protože ten chytrý telefon je na mě moc chytrý. A tam jsem viděl krásné video, jak letí a je to přiblížené na maximální možnou míru tím telefonem, nebo čím to natáčeli, asi telefonem, jak letí letadlo a za ním ohromnej bílej oblak. Letadlo letí a najednou cvak a oblak přestal z něj vybíhat a dál letělo letadlo bez jakéhokoliv ocasu. Evidentní chemtrails. Protože kdyby to byly ty, jak oni o tom říkají, contrails, tedy vodní páry, no tak ty by nemohl vypnout, to by musel vypnout motory. Takže tohle ty dezinformace se tímto stávají pravdivými informacemi. Takže to, že skončil nějaký ten, který potloukal dezinformace, ono jich je takových lidí víc. A někdy jsou to lidi, kteří mají psychické problémy, aspoň podle toho jejich vyjadřování. Takže asi tak. Vemu teď telefonát. Dobrý večer. Je dobrý.
Večer, pane Kapale, zdravím vás. Martina, spíště, prosím pěkně. Já mám takový prostě, já nevím, sleduji vás a jiné alternativy už 7 let minimálně. Jo? A samozřejmě jsem byla mezi prvními i pana Skary a Bureše, i to Kasužbe, když jsem potom začala sledovat. A vnímala jsem změny chování pana Kolera. A v tom je to, jo? Jak brojí proti všem. To je úplně až neskutečné. A o to víc mě mrzí i včeri, ten včerejšek, jo? Že vlastně nechápala jsem, proč pan Bureš to podal tak veřejně. A vůbec nechápu, proč vás o tom třeba neinformoval pan Skala osobně, nebo jo, takový dotaz prostě. Ano, já zítra na to budu vstát, Petra Bureše taky. Jo, protože kdyby mi to řekl, já to nevěděl, no tak by se tak ten tu přítrž udělal už dřív, já jsem to opravdu nevěděl, já tam nechodím, ani to tam nedávám, já to ani neumím, jo. Takže jediné, co ještě tak zvládnu, se podívat na náš archiv, ale to je všechno. Ale ani tam nechodím. Takže já se ho budu ptát, proč mi to osobně mě nezavolali, když na mě mají oba dva telefony a Pepa Skále kamarád, takže... No právě, to jo, tady ty vztahy sleduji už dlouhodobě. A právě proto mě to aj překvapilo, že prostě, já nevím, prostě mám pocit, že a bojím se, že bude další klíny, jo, další klíny mezi vás, kteří jste, jo, které vás sledují celé ty roky. A najednou prostě tamto. Já si to nemyslím. Já se zítra zavolám Petru Burešovi, teďka večer už ne, protože se potom vysílání ještě musím navečeřet, ale zkrátka už se to tam objevovat a nebude a bude klid, ale já to s ním říkám, taky se ho zeptám, proč mi to neřekl hned. Jo, mohl, kdyby mi zavolal, tak já bych to zatáhl, zavřel, zamezil bych tomu, protože já to taky nemám rád, když se krade nějaký. Já jsem osobně třeba si myslel, když se to tam začal objevovat, že to máte nějak domluvené, když jste přátelé, jo? Ne, já jsem o tom ani nevěděl. No, ale já jsem předpokládal, jako, že přátelství, tak jako, jo, že to už máte nějak domluvené, že je všechno oká. Jo, a nenapadlo mě třeba vás na to i třeba tež se vám zmíní, jo? Nebo něco. Proto jsem rád, že se pán zmínil, pro. Ale on to slyšel právě u toho Petra Bureše a já taky nechápu, proč mi nezavolal Petr Bureš. Nevím, ale tohleto si všechno vyříkáme zítra s Petrem Burešem. Snad to bude všechno v pořádku. No, já proti němu nemám vůbec nic. No, to budu ráda, no. Hlavně Kolem to nějak, či s Kolerem to nějak musíme přežít, nevím, co to... No, Koler to bude dělat tak dlouho, dokud o něj bude zájem. Je to jenom na lidech. Pokud by tam lidi neposlouchali a nevěřili by podplukovníkovi, já jsem řekl, že byl plukovník, to bylo omyl, byl podplukovníkem vojenské kontrarozvědky, kontrášů, tedy těch, koho se vojáci nejvíc báli, kontrášů, a několikanásobný spolupracovník STB, tak dokud ho lidi budou poslouchat, tak bude ty své lži popakovat. A bude přitvrzovat, protože má za úkol zničit SPD a zničit Svobodné rádio, protože podporuje SPD. Vážně je to z toho cítit, jako jakmile začneme prostě hovořit o vás a o všech těch jako nadávkách, bych já už řekla, tak vlastně já to už vypínám a čekám, až se ukáže něco prostě kvalitního od něho. Třeba na Kasus Beri, prostě pouze jenom informace, kterým fakt jako, jo, on rozumí. Ano, to ale jako já mu neříkám, že... Zkažená omáčka toto. Jinak je, víte, co je ještě trapné, že mě napsal na maili, já jsem si ho musel pana, jak on se jmenuje, Jiřího Havla, jsem si musel na telefonech zablokovat, protože mě bombardoval neustále SMS-kami, mě to obtěžovalo a on mi tam furt tvrdil, že říkáme lži, že já říkám lži a přitom já tady mám hlavní náplň hosty. To chtěl říct, že ty hosté lžou, no tak to je teda potom opravdu velmi nízká inteligence. No to jako,
přece jenom, když o těch lidech moc neví, tak by nemělo takovým způsobem. Přesně tak. Protože to jsou ty naši hosti, to jsou opravdu skvělí lidé, velice, velice fundovaní. Já jsem právě žádné aktivisty neberu, ale beru jsem opravdu hosty, kteří vědí, o čem mluví, a on řekne, že lžeme. On se taky proti tomu, taky hned na místě vymezil, Milan Zadělák, minulou týden ve středu, protože říká, že on nikdy, jakože on má informace, které řekne ověřené, takže nelže, takže se ho to dotklo nemile. No a aspoň vidíme, co jsou ti lidé zač. Ale oni ti jsou lidi proti sobě tím hlakovaným, no. No, víte, ti, kteří mu věří, tak si v podstatě škodí sami sobě. Protože oni, aniž by to tušili, tak ti dva lidé podporují pětikolku. Tím, že tady ničí opozici, rozhádávají opozici, tak podporují pětikolku. Přesně. A to si ti lidé musí uvědomit. Tak ale jo. To je nepřelné. Díky moc za zavolání. Děkuji, nashledanou. Tak podíváme se na další SMS-ku. Ježiš, těch tady je. Dobrý večer, ještě k panu Kollerovi. Ve videu na DVTV z roku 2014 čase 2.26 jasně říká, že podporoval umístění amerického radaru v Čechách, píše Eva Sklatov. A já jenom dodávám, ještě řekl, že vůbec nic nemá proti NATO. No, podek by měl, když tam sloužil ve dvou misích. A proto je to paradox, že já, který tady 10 let upozorňuji, že NATO je zločinecká organizace, která se zpronevěřila Washingtonské smlouvě a útočí na různé státy od Kuwaitu, Irák, Líbie, všude, Afganistán, všude existuje NATO a je to obrana, a přitom to není obrana, ale útočná zločinecká organizace pod kuratelou Spojených států, a on potom takový, ale nic, vezmeme další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je z Prahy. Já jenom rychle k tomu Petrovi Burešovi, protože on, to mě to včera teda taky zaskočilo, se přiznám, a on, že to řekl takhle natvrdo a neřekl nic víc, ale já teda jsem to taky nevěděl, že to jako, jak to prostě, to taky mě to překvapilo, když to tam bylo, ale Petra se nedovoláte, protože on dneska bude jel na dovolenou, takže on je v Chorvatsku, tak mu dovoláte do Chorvatska, takže tak. Ale já hlavně jsem chtěl dneska volat kvůli tomu dnešnímu výročí takového toho zbavení svobody, jako, jak vlastně ty média všechny nás uvrhly do nějaké takové totality myšlenkové. Ano, ano. Protože to je úplně ukázka. Já teda jsem to prožíval tak, že mě se... Mluvíme o 11. září 2001. Ano, přesně o tom. Já nemluvím teda o tom 50-letém výročí zabití Allenda. Ale... Ano, taky jsem si na to vzpomněl dneska. On to včera připomínal pan Skála. Ale k tomu 11. září, to je tak neskutečná, ta síla těch médií je tak šílená, protože já, když si to uvědomím, tak já jsem prostě, my jsme ráno seděli v kanceláři a najednou tam seděl vlastně český core developer, netbězdy core developer, který byl na těch všech kanálech, na těch Jircech, jako jo, jak si prostě různý domluvají. A najednou prostě hlásil, na Manhattanu na bouralo letadlo do mrakodrapu. A moje první reakce byla prostě, to byl nějaký papírák. Já jako papírák označuju ty ultralight. Ano. Malý, protože prostě to bylo vidět, že to jsem byl ještě jako v pořádku, jo? Protože prostě nedovedu si představit, že by nějaká velká kráva byla schopná to přesně jakoby napálit do mrakodrapu. A pak jsem šel vlastně do zasedačky, protože tam přijeli, zrovna to myslím bylo v pondělí. A ano, bylo to v pondělí, ano, já to viděl v redakci, ano, máte pravdu. Byli tam tyhle instruktoři z toho portugalského návu a byla tam vlastně, protože naše firma vyhrála tender jakoby na
simulátor pro výcvik řízení letového provozu. Přijeli s cílem jakoby udělat ty specifikace na to, prostě na tu customizaci pro ten NAV, jako takže to byli lidi, to nebyli žádný ořezávátka, to byli lidi, kteří měli prostě to řízení jako pod kůží úplně jako dokonale, jo, prostě stovky hodin jakoby za obrazovkou a za toho řízení. A navíc ještě Portugalci, ti mají prostě tam každý mladý řídící musí začínat jakoby kandidas v tom faru. A faro tam je jenom approach a věž, čili prostě přesně, jaký to je to letadlo přivést na přistání. A teď si představte, že někdo takhle bravurně vytočí otáčku a letadlem se trefí do věže, která měla vlastně půdory z 205x205 to, což je nějakých 100 metrů zhruba, 100x100 metrů. A to je vlastně šířka letové a přistávací dráhy. A ale to není tak jednoduchý vlastně po té sestupové ose navést to letadlo na tu dráhu. Jo. A jako ručně by tenhle ten manévr, podle mě, to by musel udělat úplně ten nejzkušenější pilot, jako, jo, prostě, který jako umí to řídit. To dejně strojově, jakoby tohleto udělat. A teď ti lidi, a tam právě bylo vidět úplně tu manipulaci, já jsem tam byl taky právě v té zasedačce, tam někdo přišel a pustil si televizi a teď všichni jsme na to koukali, jak tela tam nový vrata, otevřený huby. A teď jsme jakoby byli úplně s tím prostě jako fascinovaní. A nikdo se nezmohl na to, aby řekl, ne, to přece to je blbost, to takhle bych nemůže. A všichni jsme měli, a zvlášť ty řídící, ty měli jako úplně maximální jakoby tu zkušenost tím, aby řekli, co je možný. A všichni jsme na to naletěli. Takhle úplně šíleně, prostě na takovouhle mediální šílenou, jakoby nejspíš hodně propracovanou jakoby věc. Takže... Víte, já jsem seděl v redakci a my jsme tam vždycky měli puštěné televizi, protože jsme tam psali ty aktuality a takové věci, zkrátka tam byla puštěná televize. A najednou to přerušili a začali dávat tohleto, takže jsem to viděl taky na vlastní oči. V té redakci seběhli jsme se tam všichni samozřejmě. A kdyby tady byli moji tehdejší kolegové, tak mi to potvrdí. Když tam lítlo to druhé letadlo a ty věže najednou spadly, tak já jsem říkal, to je podvod. Už tehdy jsem řekl, to je podvod. A víte proč? Já jsem totiž v tom opakovaném záběru velmi pozorně sledoval, kdy se utrhnou tunové motory při nárazu. A oni se neutrhli. Ono to letadlo najednou zmizelo úplně. A potom jsem četl o tom opravdu americký materiály, kde nějaký letecký odborník říkal, že ty motory jsou přinýtovaný a dal mi v podstatě zapravdu, ale tohle to já jsem říkal hned ten den toho 11. září, jsem říkal, to je podvod. A navíc, uvědomte si jednu věc, oni tam věděli, že okolo poledního tam bude 100 000 lidí v těch dvojčatech. A kdyby to byli teroristi, proč tam přilítli v 9:30 dopoledne, když tam bylo pár lidí? Proč si to nenechali až na odpoledne? Ale další a další věci jsou to. Takže já jsem tomu nevěřil hned od začátku, no a opravdu jsem to na to čuměl jako blázen. Ale říkal jsem si, protože jsem si vzpomněl na film Skleněné peklo, skvělý film, kde tam jasně říkal ten Paul Newman jako architekt, že když by schořel celý barák, tak ty ocelové nosníky vydrží i náraz letadla, že nespadnou. A tady se to zhroutilo jako při tom řízeným odstřelu. Vlastně nebyl hasič, no, on byl ten konstruktor toho. Ale jako víte co, mě spíš na tom jako zaujalo to, jak vlastně úplně zhypnotizovali lidi, kteří měli, včetně mě, jako, jo, kteří jsme měli jako odborně na to, aby jsme to okamžitě nějakým způsobem jakoby napadli. Protože to bylo tak neuvěřitelného něco. A vůbec nás to nenapadlo. A mě to, tohle to právě mě došlo, až když jsem viděl nějaký americký film po hodně letech. Jako. A
A tam to bylo o nějakém vojákovi, který byl na misi, a, nebo prostě podepsal armádu, protože se s nějakou holkou rozešel. A pak zase ta holka byla volná, tak oni se nějak domluvili, že teda jemu brzo končí kontrakt, takže se vrátí, že se vezmou a že prostě zařídí život po svým. A právě pak do toho tam nějak, když mu končil ten kontrakt zrovna nějak těsně, nějaký dny před tím, tak spadly ty věži, tak to jakoby bylo, to teď, taky tam byl záběr, jak tam všichni ty vojáci koukají tady na, ten, na ty záběry z té televize. A on to potom té holce vysvětloval, že teda je tam jenom na opušťáku doma, že se jakoby znovu, že podepsal kontrakt a že prostě, že s tím nemohl nic dělat, protože prostě ty kámoši by ho úplně jakoby podepsali, že prostě je zrádce, když, když jako v takovéhle situaci nepodepíše prodloužení kontraktu, jako jo, toho s tou armádou. Takže to fakt jako ty lidi, to je tak neskutečná, jakoby, já to hlavně uvádím jako příklad, jako mediální manipulace, úplně dokonalé mediální manipulace miliard lidí v podstatě. Tak jo, hele, díky, hezky se s vámi povídá, ale musíme ještě jít dál, abych něco stihl. Já se omlouvám, že jsem to takhle natáhl, ale prostě já jsem prostě si vážím toho, jak vy vlastně proti takovému molochu stojíte, tak tady s nějakým rádiem a je to úplně... Je to těžký, no. Tak jo. Tak já ještě jednou děkuju. Díky. A přeju všechno dobrý. Díky, nashledanou. Takže to bylo tady s tím, to by se dalo o tom hovořit a udělat pořad. Ale já už jsem o tom dělal pořad někdy. Dobrý večer, pane Kapale. Pan Reichl chtěl být předsedou Trikolory, nevyšlo mu to, tak si založil svou stranu Zdeněk z Jeseníku. Pane Zdeňku, my tady máme v archivu pořady s místopředsedou Trikolory panem Štěpánkem, Petrem Štěpánkem, kde to tady jasně vysvětloval, já to zopakuju, pan Jindřich Reichl byl místopředsedou Trikolory v době, kdy byl předsedou Václav Klaus mladší. Poté s Babělem útěku Václava Klause mladším, který vůbec neodešel kvůli nějakému politickému rozhodnutí, ale kvůli ženský a kvůli tomu, že nesnesl, že dostal kopačky, tak to tady vyprávěl pan Štěpánek, že se ptal pana Reichla, co by dělal. Nejdřív se ptal paní Majerové, kandidáci byli na předsedu dva, paní Majerová a pan Reichl. Nejdřív se ptal paní Majerové a ta řekla, že by samozřejmě skandidovala na místo předsedu Trikolory a že by šla dál v té politice a že by se snažila Trikoloře pomoci. A pak se zeptal pana Reichla a ten mu odpověděl, pokud se nestanu místo předsedou Trikolory, tak odejdu, založím si vlastní stranu a zničím ji, tu Trikoloru. Toto řekl Petr Štěpánek, místopředseda Trikolory, a lze to najít v našem archivu. Takže to jenom jsou fakta, která tady řekl někdo jiný. Takovému poslední SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale, nedivím se, že vám z toho podplukovníka se dělá zle. Mně se dělá zle z Reichla a tého Selanky. Souhlasím s paní Královou a styděl bych se jít na demonstraci tohoto hochštaplera. Podporuji SPD od začátku vzniku a doufám, že dostane tolik hlasů, že se bez ní nepodaří sestavit vládu. Hodně zdraví přeje M. Marek. Pane Marku, já bych si taky přál, aby čeští lidé, čeští voliči prozřeli tak, jako prozřeli Němci. Před nějakými 3-4 lety tak německá AfD, ta alternativa pro Německo, se potácela na hraně volitelnosti mezi 4,5 až 5,5%. A potom se začaly dít věci. Začala tam migrační vlna znova, ale hlavně začaly se šahat Němcům na peníze. Začala se jim rapidně, díky Green Dealu a díky všem těm nesmyslům, se jim rapidně snižovala životní úroveň, protože díky sankcím a energetické krizi tak německý průmysl klesl o 30%. To se po válečné době nestalo od doby kancléře Erharda, který udělal ekonomiku, postavil Německou na nohy po válce, tak se to nestalo. A Němcům se začala rapidně snižovat životní úroveň a rázem
se z AfD, která jediná měla pro německý, pro národní, pro vlastenecký program, podobný jako SPD, tak se stala druhou nejsilnější stranou v Německu a dokonce v tom Sasku, v tom bývalém NDR, je to nejsilnější strana. Protože si Němci na rozdíl od Čechů uvědomili, kdo jim chce pomoci. A pokud si tohle Češi neuvědomí a budou dál volit pidi strany, tak to dopadne stejně, jak to dopadlo. A ještě poslední věc bych řekl k tomuto tématu. Vemte si, dá se to najít na internetu, výsledky voleb v roce 2021 do sněmovny a vemte si všechny ty pidi strany, které se zúčastnily voleb a spočítejte, kolik dostali procent. Nejsou to ani 2%, kolem 2%, ty malé strany. A tyhleti lidé chtějí spojovat, ať se spojí a budou mít zase maximálně 2%. A rozčilují, že je nechce se s nimi spojit SPD, aby jejich vůdce dalo na volitelná místa. Proč by to pro Boha dělalo, to SPD? Má svých lidí dost, kteří pracují. A nemá cenu se spojovat se stranami, jak to říká přesně Okamura, který jsou marginální, který nemají vůbec žádnou voličskou základnu, který nemají žádné hlasy. To nemá vůbec žádný smysl. Pokud lidi nedostanou rozum, pak se tady nic nezmění. A druhá věc, mám vážné obavy o tom, aby tady příští, díky té koalici pětikolce, díky té její 108, aby tady příští volby nedopadly přesně tak, jako americké prezidentské volby minulé, které tam proběhly. Tak. A ještě poslední věc řeknu. Já jsem to nedořekl. Prvé už 30 let tady říkám. Zrušte placené funkce poslanců a senátorů. Ať jsou to čestné funkce, ať je to refundované, tak jako to bylo za minulého režimu. To znamená, že ti lidé, kteří tam šli, tak tam šli, protože chtěli dělat pro vlast. Jak, co ta refundace vypadá? Když tam přijde, teď si vymyslím, traktorista, tak má nějakou výplatu. Když bude trávit čas ve sněmovně, bude mít stejnou výplatu, jako kdyby chodil do práce, plus nějaké ještě benefity, jako to bylo. Pokud by tam byl ředitel velké fabriky nebo bankéř, no tak by měl taky stejný peníze, jako kdyby chodil do práce. Pak by to byla služba veřejnosti. Ale v současné době to je jenom koryto a prachy. Pokud se tady, a zatím to nikdo z žádných strany, ani SPD nenavrhovalo, aby se zrušily placené funkce poslanců a senátorů a aby se znova zavedla refundace mzdy. Umíte si představit, kolik by tam bylo lidí z TOP 09, Pirátů, KDU, ČSL, ale ono i z ODSky. Že třeba Piráti, ty neměli žádné zaměstnání, z čeho by jim refundovali peníze. V minulém volebním období Piráti měli 22 poslanců. A jestli pak víte, kolik z těch poslanců, kteří se nedostali do těch vládních cecíků do sněmovny, protože jsou to jenom 4, tak až na jednoho z nich jsou všichni nalezlí ve státních podnicích, v úřadech, poradci a tak dále. Všichni, kromě jednoho, všichni, protože se jinak uživit neumí. Takže vážení, toto, pokud se nezmění, tak tady nebudou politici, kteří budou to brát jako službu, ale jenom jako kšeft. To ode mě je to vše a těším se zítra opět v 19 hodin s vámi, že si budeme povídat s panem Janem Skalickým. Dobrou noc.